Tak zdravím své milé posluchače u dalšího videa o broucích a teď máme brouky, kteří jsou bíložraví, máme tady kovaříky, kovaříkovití jsou vlastně brouci, kteří mají takový zvláštní pohyb na svoji záchranu, vidíte, že oni jsou takový jako protáhlí a když spadnou na záda, tak vyskočí z té polohy na zádech lupnutím, protože tady mají takový trn vzadu, který zapadá do takové jamky a oni prostě jak leží na těch zádech, tak ten trn jak když lupnou a ve vzduchu se otočí a dopadnou na všechny čtyři, na všech šest nohou. To si opravdu můžete vyzkoušet, je to docela sranda. Tady vlastně larvy se jmenují drátovci, ožírají kořínky rostlin. Takže tady máte třeba kovaříka obilního, který je 3 až 4 roky v půdě, žere i semínka, vrtá do mrkví, do hlíz, pak se zakuklí a je ten dospělec zase z toho. Tady je kovařík černý, který je nápadný těmi pilovitými tykadly. No a žije na takových slunných okrajích lesů, na květech, spíše v nižších polohách. Také larva ožírá kořínky. Kovaří krvavý, ten je spíše v trouchu listnatých stromů, vidíte i to na té fotce. A larvy jsou zajímavé tím, že loví larvy jiných brouků, které žerou dřevo třeba tesaříků, takže nejsou to ty drátovci ožírající kořínky. Velice typičtí bíložraví brouci jsou tesaříci, kteří mají dlouhá tykadla, poznáte podle dlouhých článkovaných tykadel, ale to ještě uvidíte na lepších exemplářích. Larvy právě většinou žijí ve dřevě. Toto je tesařík krovový, oslova krov, určitě víte, co to jsou krovy. A ten je nejznámější právě pokud dojde k napadení dřeva těmi larvami, tak pak se může stát, že třeba si uděláte z toho dřeva nábytek a v podstatě máte v tom dřevě ty larvy, které tam žijí více let a najednou vám prostě začnou třeba z trámů, z těch krovů anebo i třeba ze skříní najednou vám začnou vylézat brouci, protože on napadá jak neopracované dřevo smrků nebo i třeba jedlí, modřínů, borovic, i třeba dřevostavby. Takže trámy, střechy palivovým dřevem taky nepohrnou, jo? To znamená třeba mohou vylézat i třeba z hromady dřeva, které máte na topení. No a v podstatě ta samice to dává do těch mezer, do štěrbin, ta vajíčka, až třeba 200 vajíček je v jednom vrhu. Takže v podstatě do takových velkých otvorů to klade, aby ty larvy měly dost potravy, dost takových jakoby těch okolních vláken dřevních k tomu jídlu. Dokonce jsem četla, že i škodí na památkách, že třeba začnou rozežírat trámy v nějakých chrámech, což je velký teda problém, takže vymysleli prý čeští vědci takzvanou termosanaci, kdy oni vpouští do toho chrámu třeba na několik hodin vzduch o 120 stupních, takže tak to byl zachráněn nějaký třeba barokní chrám, který už se myslelo, že prostě se zhroutí. Takže to je taková zajímavost, abyste si právě zapamatovali o těch tesařících, kde ty larvy žijí. Tady tesařík borový právě, to jsem zrovna, tady borový je teda tento a fialový tento, to jsem právě našla, to za mnou přišel soused a vyděšený, že prostě mu vylézají právě u krbu z dřeva brouci jeden za druhým a že neví, co má dělat, co, jak se to tam mohlo vzít, tak to je právě to, že oni jsou několik let ty larvy v tom dřevě a pak se dokončí ta proměna, třeba když už to dřevo je někde doma. Takže tesařík fialový právě ten klade ty vajíčka do mrtvých stromů, do větvích, koukví se v tom dřevě. Tesařík obecný, ten má larvy v trouchnivějících pařezech.
Na tady pro zajímavost, to jako nemusíte umět rozeznávat ty tesaříky nějak od sebe, to jenom prostě, abyste viděli tu krásu, tu variabilitu. Tesařík obrovský, který právě potřebuje staré, osamělé rostoucí stromy, nebo nějaké veliké stromy na kraji lesa, které třeba zázrakem ušly kácení právě, takže proto on je velice vzácný, protože většinou se to teda vezme sakum prásk všechno na to pokácení, ty stromy staré. Tady takový tesařík, to bývá hodně na rostlinách, zase na loukách. Vidíte, že ta prostředí jsou různá, takže to je zase luční tesařík. To je tesaříka, jsem zase chytla ve skleníku. Tesařík pyžmový, nádherný, úplně se krásně leskne do smaragdova, do fialova. Úplně mění ty barvy na tom slunku, úplná nádhera taková. No potom jsou to kozlíčci, kteří také patří mezi ty tesaříky, mají ještě další ta tykadla, vidíte právě to typické článkování na těch tykadlech a ten kozlíček smrkový zase má larvy v kůře, pod kůrou smrků. Toto je mandelinka, larvy i dospělci jsou bíložraví, je ta mandelinka bramborová, která v podstatě typická tím, že larvy žerou listy lilkovitých rostlin, tedy i brambor hlavně. Tady vidíte krásně právě ty krovky a blanitá křídla. No ale určitě stojí za zmínku i jiné mandelinky, třeba tento chřestovníček liliový. Ten teda docela každý rok mě napadá lilie, a i když mě to líto, tak se musí teda zabít, protože on opravdu teda tu lilii takhle zežere, díry do ní udělá a v podstatě ta larva, nebo on jako ta larva, no ne ten dospělec, ta larva vlastně vyžere takové proužky, dokonce ona má jakoby nahoře řitní otvor, takže ona jak, jakoby trus v podstatě vykálí na sebe, takže takový obludy tam prostě jsou potom, jo, pokryté prostě tím trusem a tím takovým slizem, aby byly nenápadné, jo. Vypadá to jak kus hovínka, ale je pod tím ta larva. Takže takhle se ještě potvory maskují, jsou vlastně nepoživatelné, nemají predátory žádné. Mandelinka topolová, mandelinka mátová, tak mandelinky mátové, ty taky udělají holožír, ale ty to nechám většinou být, protože mátu si řeknu, no tak, tak ať si dají, no. A mandelinka topolová, to je zase na různých topolech, na osikách. Ta mandelinka mátová, vidíte, že má takovou opravdu krásnou, třpitivou barvu, fialová, anebo i taky zelená, jo. Jsou dvě takové formy na těch hluchavkovitých rostlinách. Potom jsou tady červotoči, to jsou škůdci dřeva, dřevem se živí larvy, dělají takové chodbičky třeba v nábytku ve starém a třeba tohle červotoč prouškovaný, který je právě v nábytku z listnatého dřeva a nebo červotoč umrlčí, samice právě toho červotoče láká tlučením hlavy o stěny té chodby a ty lidi, když šli spát a slyšeli tam takové klapání, klap, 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 jo, jak ta samice tloukla o tu stěnu, jak komunikovala, tak v podstatě si mysleli, že někomu odtíkává čas k smrti, říkali, že to jsou umrlčí hodiny ti lidé. Prostě, jak neměli ty informace o světě, teď ta smrt byla daleko častějším hostem v těch domácnostech, než je tomu teď, takže oni strašili se takhlehle prostě, takže i v tomhle viděli prostě nějaké posly smrti v červotočích, kteří tlučou hlavičkami o ty vyžrané trámy. No a potom tady máme chrobákovité, to je velká čeleď, jsou to takový klenutí brouci s takovým leskylým povrchem vajíčka, jak vidíte, kladou do trusu a každý druh má jinou zásobárnu, někteří chcou králičí trus, jiní chcou hovězí a někteří kuličku si válí a jiní zase spíš ji uplácají pod hrabou, aby se propadla, pak ji zahrabou a pracují oba dva. Samec i samice, což je právě taky takové pěkné, takové vzácné. Takže chrobák velký, ten je takový právě fialový
modro, takový kovově modrofialový. A živí se výkaly skotu a pod tím výkalem udělá jamku s chodbami a v té hlavní chodbě právě dá takovou hrudku z vajíčky. Chrobák hladký, ten žije velice podobně. Vidíš, že to je takový úplně hladoučký. A pak je tady vrubun posvátný, který u nás nežije, takže to se dostáváme do čeliti teda vrubounovití, kteří mají takové zavalité tělo. Larvy jsou pod zemí, to je takzvaný skarabeus, posvátný brouk třeba v Egyptě. Tady potom je chroust obecný, kdy dospělci teda požírají listy stromů a larvy zase jsou v půdě a vyžírají kořínky, takže dříve to byly takový škůdci obávaní, dnes jsou vzácní. Právě ty larvy, takzvané ponravy, jsou v 4 roky v té hlíně. Pak jsou to různí listokazy, v tom právě slyšíte i to, jak oni se živí právě těmi listy bíložravě. Takže listokaz, zahradní, zlatohlávci, zlatohlávek zlatý, který právě ožírá květní plátky nebo jiné části květů, vajíčka dává do pařezů, takže on tak jako systematicky konzumuje prostě ty plátky, ty tyčinky, pestíky. Zlatohlávek hladký, tak to není tolik lesklý. No, dostáváme se k nejkrásnějším broukům naší přírody, to je nosorožík kapucínek. Samec má roh na hlavě a samice nemá. Vlastně prvním párem s hrabací schopností se vždycky zahrabává na den do nějakého kompostu, kde sídlí, vajíčka dává taky do kompostu a vyvine se taková tlustá, masitá larva. Může mít až 10 cm, pak si uplácá kokon z hlíny, si můžeme podívat sem, v takovém kokonu velkém, jak slepičí vejce se vyvíjí. Tady si znovu můžeme zopakovat ten vývoj toho brouka. To znamená v podstatě vajíčko, larva rostoucí, kukla, která se zakukluje a potom dospělec. Samice a samec. Tak, tady máme potom vrubounovité jako největší brouky světa, to znamená, tohle je Hercules Atlas, který žije v tropické Americe, má až 18 cm, nicméně teda většinu z toho zaujímá ten roh, takže kdyby se brala jen ta hmota těla, tak není největší. Potom by teda největším byl Goliáš, Goliáš obrovský, který dosahuje 10 cm, je poměrně takový silný. Ten žije na rozdíl od amerického Herkulese v Africe a larva pro představu má 10 dekagramů. Tak si představte, když si jdete koupit 10 deka šunky, tak byste to stočili do nějakého proužku, tak takhle asi bude velká ta housenka toho Goliáše. Takže můžeme pokračovat dále. Tady máme nosatce. Nosatcovití, ty mají larvu protaženou v takový nosec. A na konci nosce, tady jak jsou vlastně ta tykadla, jsou kleštičky. Kleštičky vyžírají nějaká rostlinná pletiva nebo vrtají otvory pro vajíčko. To je klikoroh borový, který se vyvíjí třeba v pařezu v zemi. A ten dospělec žere pod kůrou. Nosatec lískový, ten vidíte, že má tady takový velice dlouhý nosec a do měkkého plodu vlastně dá to vajíčko a vlastně ten plod potom spadne, tam je v tom ta larva a když ten lískový oříšek spadne, tak v podstatě z toho potom vyleze jakoby ta larva a vývoj teda
pak dokončí v tom listí, takže tady vlastně se prokouše ta larva, proto vidíte, když máte takovýhle oříšek, najdete, vidíte, že v něm je dírka, tak se ani nemusíte namáhat ho rozlouskávat, je celý prostě vyžraný. Listopas, jo, to jsou zase takový brouci, co ožírají nějaké ovocné pupeny, pilous černý, který žije v domácnostech, v obilí, na každou obilku naklade jedno vajíčko a potom jsou takový malincí broučci. Tady ten květopas jabloňový, kdy brouci jsou vlastně v kůře, samičky potom jednotlivě nakladou vajíčka na ten, na poupátko, takhlehle, jo, na jedno poupátko, jedno vajíčko, ještě se to označí pachem, aby už tam nenakladla druhá samička vajíčko, protože dvě larvičky by to neuživilo. A larva potom vyžírá prašníky, pestíky, ten květ úplně takhle se znehodnotí, úplně takový rezavej, nemá vůbec žádné ty pohlavní orgány, takže v podstatě poupátko už ani nerozkvete. Larvička se v něm zakuklí a potom z toho brouk, který vyleze zase tím otvorem někde, který si vykouše někde po straně. No určitě znáte líkožrouta, líkožrout smrkový, kdy samec toho líkožrouta vlastně najde nějaký strom, hledá ho podle vůně zavadlé kůry, takže zdravý strom on nechce, protože on, když ho vykusuje, tak se ten strom brání vyléváním pryskyřice a toho v podstatě líkožrouta vlastně pohřbí úplně zaživa, ho zaleje. Takže právě to rozšíření toho líkožrouta, jaké teď zažíváme, je v podstatě i naše vina. Je to vina v tom, že děláme takovéhle stromy, teda takovéhle lesy, což vlastně není vůbec přirozený les, to je jenom prostě, se tomu říká smrkové pole nebo továrna na dřevo. Takže jeden strom, jeden smrk vedle druhého, všechny stejně staré, žádný podrost, žádné bylinné keřové patro, kde by se mohli ukrývat predátoři, žádné jiné stromy, aby třeba ten brouk to měl z jednoho na ten druhý strom dál a mohlo ho něco sežrat. Ne, to je prostě taková hostina pro něj, takže v podstatě ten samec se teda zavrtá, upraví si snubní komůrku, pak přiletí samičky a po oplodnění vlastně vyvrtávají takovou velkou komůrku ve směru růstu toho kmene a naklade 60 vajíček a vylíhnuté larvy si takhle vlastně vyvrtávají takovou komůrku. Takže tohle dělá ta samice a tady to si pak ty kolmo si vyvrtají ty larvičky. No a potom tady tou dírou, co vidíte vždycky na té kůře, tak tím vylétá právě ten brouk zase a žije právě v těch, tak právě nejvíce v těch oslabených monokulturách, kde ty stromy jsou třeba suchem i nebo nějakými exhalacemi oslabené, tak ten líkožrout jim dá takovou poslední ránu prostě. Takže v podstatě ochrané ty přirozené lesy, nutnost vysázet ty smíšené lesy, tam ty škody jsou zanedbatelné. Tady potom máme ty roháče. Roháč obecně je náš největší brouk. Samec má mohutná kusadla k boji a oni olizujou mízu stromu, kterou právě těmi kusadly rozkouše. Vajíčka kladou třeba do půdy u nějakých dubů. Oni obecně mají rádi jako duby, staré stromy v podstatě někdy na jihu v teplých oblastech. Larvy právě v tom dubovém trouchnívějícím dřevě se vyvíjí, takže zase v tom vidíte tu ohroženost, trouchnívějící starý dubový pařez, prostě taková vzácnost. Jo, proto vlastně ty staré dubové lesy chybí, takže on je přísně chráněný. Ale můžete tady u nás vidět roháčka kozlíka, který je právě v těch listnatých, smíšených lesech, také olizuje mízu, larvy jsou také v pařezech, nebo v nějakých nemocných stromech. A právě tou likvidací těch starých listnáčů je čím dál zácnější. Tady vidíte právě to jeho ústní ústrojí. Někdy se plete právě s tou samicí toho roháče, ale má úplně jiný tvar těla. No a poslední, co teda nemáte, brouka, kterého nemáte v knížce, ale i tak vám o něm chci povědět. Jo, tady ještě ten roháč.
On teda tady nějak dvakrát. A tady to je teda Majka. Majka, protože o ní se hodně jakoby mluví, někdy bývají takové zprávy, pozor, vyletěl jedovatý brouk, přemnožil se jedovatý brouk a teď lidé se bojí, jak moc je jedovatý, takový ten strach, co neznám, zabiju radši, že jo, než to zabiju ono mě. Takže ta Majka opravdu vylučuje takhlehle z těch nohou olejovitý jed, který se jmenuje kantaridy, nicméně nás nezabije. Na pokožce jako není smrtelný, ale kdybyste tam měli nějakou třeba ranku, tak se pak může špatně hojit. Ta Majka je velice zajímavá právě svým vývojem, kdy je tady taková larva, která se jmenuje Triungulin a ta čeká na kytce na nějakou samotářskou včelku a v hnízdě vyžere její vajíčko. Ty samotářské včelky jsou velice užitečné, vzácné. Řekneme si o tom příštím videu, oni patří mezi blanokříle, ale jako zase to neznamená, že prostě když jsou včeličky malé užitečné, tak zabijeme toho, kdo je hubí. To takhle prostě nemůžeme dělat. Musíme to prostě nechat na té přírodě. Takže ta larva tam vyžírá vajíčko, vyžírá jim zásoby a v podstatě pak se z toho stane kukla, brouk se na jaře líhne. Ona vlastně čekají takhlehle na tom květu, musí být hrozně moc, protože mizivé procento se dostane opravdu do toho hnízda té samotářské včelky. Představte si, že tam kdokoliv tam přiletí moucha nebo tak, chytne se za nohu a co, že jo, tak prostě umírá někde hlady. Takže to je Majka, poměrně teplomilný druh a rozšiřuje se, ale nemějte z ní obavy. Jako neříkám, že ji musíte volizovat a nějak si s ní ňuchňat, jo, ale prostě zase takový jako nějaká panika, strach vůbec není na místě. Takže tím bych se chtěla rozloučit s vámi. Doufám, že se vám brouci jejich rozmanitost zalíbila a nejenom, že zalíbila, ale že jste si uvědomili i ten jejich veliký význam v přírodě pro to udržení přírodní rovnováhy, kdy ty zdravé druhy zabraňují přemnožení, jiní zase rozkládají. Těch škůdců je málo a je dobré si uvědomit, že pokud se nějaký škůdce rozmnoží, nebo vůbec ani nepoužívat slovo škůdce, pokud se nějaký druh rozmnoží a stane se škůdcem z našeho pohledu, tak je to naše vina tím, že nepřirozeně do té přírody zasahujeme, protože příroda sama, kdybyste si s ní mohli popovídat, tak vám neřekne nic o žádném škůdci. Všichni mají své místo a prostě svoji optimální koncentraci na té planetě, kdyby tady lidé nebyli, tak by tomu tak bylo. Takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit na shledanou u posledních videí, která se budou týkat blanokřídlého hmyzu. Tím uzavřeme náš vlastně takový exkurs do světa bezobratlých. Takže vám děkuji za pozornost a za trpělivost a za zájem.